Krásný den, vážení přátelé Singulis. Tak nám leden rychle uběhl a to znamená, že tady máme konec soutěže druhé Vánoce s regionálními obchodníky Singulis na Karlovarsku a můžeme se pustit do karlovarské losovačky Singulis. Pro ty z vás, kteří sledujete naše losování a nevíte, co je Singulis, tak jsme skupina regionálních kvalitních obchodů a firem, které se rozhodly spojit a vytvořit pro naše zákazníky při nákupech příjemné prostředí s maximálním servisem, kvalitním zbožím a službami a ještě vám jako poděkování za vaše nákupy a doporučení zaplatíme. Už nás nebaví nechat se okrádat zahraničními řetězci uměle vytvořenými slevami až 90% za odpadky, které se k nám dováží z zahraničí a chceme vám ukázat cestu zpět do vašich dříve oblíbených regionálních obchůdků, kde si každého zákazníka velice vážíme. V České republice je už do Singulis zapojeno několik stovek kvalitních kamenných i internetových obchodů a na Karlovarsku jsme pro vás připravili soutěž, která běžela od 17.12. loňského roku do 23. ledna. Nejdříve si představíme obchodníky, kde rádi nakupujete a kteří věnovali do soutěže peníze na následující výhry a pak vylosujeme výherce věcných cen, které jsou také velice hodnotné. Solná jeskyně Karibik, restaurace Řízkárna u Zlatého Karase, autodíly a autoservis Pavel Maleňák, Barakuda koktejlový bar, lékárna ve Dvorech, restaurace Duo s penzionem, Vaše drogerie, Jimmy Optik, obchod na Kupsi v Německu, půjčovna svatebních šatů Emilie Gvoždíková, salon Zira, to je obchod pro zvířátka, hotel Jizera, Doubská lékárna, Karlovarské uzeniny Prima, Kolibry, Tisknu o 106, jsou náplně do tiskáren, oděvy XXL, Valaby a salon Prestige. Takže to jsou obchodníci, kteří věnovali do soutěže finanční obnos, který si následně vylosujeme a potom se pustíme do losování věcných cen. Princip je takový, že soutěžící jsme napsali na papírky, nastříhali jsme je, takže vidíte, že máme losovací misku plnou jmen. A k tomu losování si přizvu slečnu Markétku, která nám pomůže losovat, je tady taky někdo pohlednější než já. Dobrý den. Dobrý den. A první cenu, teda vylosujeme hlavní cenu, hotovost 4000 korun, takže poprosím slečnu Markétku, aby ukázala, že nemá esa v rukávu. Nemám nic. Tak a poprosím teda vylosovat prvního výherce. První výherkyní je paní Eva Barfusová z ID 8355, která nakoupila ve vaší drogérii. Tak, gratulujeme, takže hlavní cena 4000 korun paní Barfusová, gratulace. Druhá cena hodnota 1000 nebo hotovost v hodnotě 1500 korun. Prosím, vylosovat dalšího výherce. Další výherkyní je paní Eva Hanková z ID 9229, která nakoupila v karlovarských uzeninách. Gratulujeme, to je další výherce v hodnotě 1500 korun a třetí výhra hotovost 1000 korun. Korun získává pan Martin Bala z ID 14501, který nakoupil v Barakůdě. Tak, gratulujeme. Takže to jsou finanční odměny, které jsme vylosovali a teď se přesuneme do losování spousty krásných hodnotných cen i dobrých cen, které nám věnovali právě do soutěže obchodní partneři Singulis. A první, když jsme u těch dobrot, tak začneme dobrotama pro naše čtyřnohé miláčky. Je to cena, kterou věnovala do soutěže salon Zira ve Staré Roli, kde se stříhají zvířátka a zároveň tam mají prodejnu samozřejmě zvířecích dobrot. Takže do soutěže nám věnovali 2 pytle těchto mňamek pro pejsky a poprosím Markétku teda o vylosování 2 výherců. Prvním výhercem je pan Karel Kohoutek z ID 16449, který nakoupil v autoservisu Maleňák. 16749, tady tam vidím. 16749. Tak, v pořádku. Takže to je první pytel a druhý pytel, prosím, pytel plný dobrot pro zvířátka. Vyhraje kdo? Druhý pytel plný dobrot pro zvířátka získává pan Marcel Jurčák z ID 14758, který nakoupil v restauraci Duo. Tak, gratulujeme.
Tak, když jsme u těch zvířátek, tak tady máme ještě dvě hračky, s kterými si můžou hrát možná i děti. Takže poprosím zase Markétku o vylosování dvou šťastlivců, kteří vyhrají tyto dárky ze salonu Zira. Prvním šťastným je pan Lukáš Hladeček z ID 16579, který nakoupil v restauraci Duo. Gratulujeme. A druhý výherce hračky. Druhou výherkyní je paní Kristýna Steinerová z ID 16600, která nakoupila v Karlovarských uzeninách. Taky gratulujeme, užijte si hraček. A teď se pustíme do dobrot, kterým dávám přednost zase já. A dalším obchodním partnerem, který nám věnoval ceny do soutěže, jsou Karlovarské uzeniny Prima, které nám věnovali 3 pytle plných dobrot zase pro dospělé, nebo pro lidi, ale i pro zvířátka. Takže první pytel staročeský kabanos, poprosím Markétku, voní to i přes ten obal. Staročeský kabanos získává pan Lukáš Hladeček z ID 16579, který nakoupil v restauraci Duo. Tak, gratulace. Další pytel dobrot z karlovarských uzenin je Karlovarské Prima párky. Tak. Prima párky získává pan Mudr Miloš Starý z ID 16748, který nakoupil právě v Karlovarských uzeninách. Gratulujeme panu doktorovi. A třetí pytel plný dobrot z karlovarských uzenin, pikantní klobásky, vyhrává. Pikantní dobrotu získává pan Jan Bredík z ID 16913, který nakoupil v autoservisu Maleňák. Gratulace k dobrotám. Tak, dalším obchodníkem, který nám věnoval cenu do soutěže, je lékárna ve Dvorech, Interšpáru, a věnovali nám do soutěže antibakteriální mýdlo Protex. Takže poprosím Markétku vylosovat nějakého šťastného výherce nebo výherkyni. Antibakteriální mýdlo získává paní Eva Macková z ID 8307, která nakoupila v Tisknu o 106. Gratulujeme k výhře. Tak, ještě tady máme další věcnou cenu. A to je sada, krásná sada per a k tomu kalendář pracovní. A tuto cenu nám do soutěže věnoval obchodní partner, který se k nám přidal v průběhu soutěže a přesto teda do soutěže věnoval tuto krásnou cenu. A je to papírnictví Pasáž Blanka Korejsová, které najdete naproti Becherovce. A je to obrovské papírnictví, které má přes 23 000 položek v obchodě, takže opravdu největší papírnictví v Čechách. Nádherný obchod, milý personál a doporučuji nakoupit. Takže poprosím o vylosování výherce této krásné ceny. Výhercem se stává pan Miloš Starý z ID 16748, který nakoupil v Karlovarských uzeninách. Super, gratulujeme k výhře. A teď tady máme spoustu poukazů, takže začneme postupně. Třeba tady poukazy do Karibiku. Nemyslím úplně tam do Karibiku, ale tady u nás v Karlových Varech, uprostřed Karlových Varů máme solnou jeskyni Karibik, kde se můžete přijít zrelaxovat. A solná jeskyně Karibik věnovala několik poukazů, takže vezmeme to od permanentky na 6 vstupů. Takže poprosím vylosovat výherce permanentky na 6 vstupů do Karibiku. Výherkyní 6 vstupů do Karibiku je paní Jaroslava Matoušová z ID 17017, která nakoupila právě v solné jeskyni Karibik. No, vidíme. Takže gratulujeme, 6 vstupů. Pak tady máme jeden volný vstup pro osobu v hodnotě 150 Kč do solné jeskyně Karibik. Poprosím dalšího výherce vylosovat. A tou výherkyní je paní Libuše Plachá z ID 9082, která nakoupila v restauraci Duo. Gratulujeme. Další poukaz v hodnotě 150 Kč do solné jeskyně Karibik vyhrává. Vyhrává ho pan Petr Nováček z ID 6302, který nakoupil ve vaší drogérii. Gratulace.
panu Nováčkovi. Další jeden poukaz v hodnotě 150 korun na vstup do Solné jeskyně Karibik. Ještě vylosujeme 3 lidi. A tento poukaz získává pan Zdeněk Komenda z ID 16728, který nakoupil v autoservisu Maleňák. Gratulujeme. Další výherce poukazu do Karibiku. Ještě je pořád venku škaredě, tak se přijďte ohřát k nám. Do Karibiku se může jít zahřát pan Marcel Jurčák z ID 14758, který nakoupil v restauraci Duo. Gratulujeme. A pak tady máme ještě 2 poukazy a ty dáme nějakému jednomu šťastlivci. Takže tyto 2 poukazy v hodnotě 300 korun, to znamená dohromady 300 korun, vyhrává do Solné jeskyně Karibik. Tyto poukazy získává paní Kristýna Steinerová z ID 16600, která nakoupila v Karlovarských uzeninách. Gratulujeme k výhře. A jdeme na další. Tak, teď se pro změnu vrhneme zase na dobroty. Další obchodní partner, který nám věnoval cenu do soutěže, je Řízkárna u Zlatého Karase. Výborná restaurace, spoustu dobrot a tento poukaz je v hodnotě 400 korun, takže poprosím o vylosování dalšího výherce nebo výherkyně. Výherkyní se stává paní Blanka Korejsová z ID 16934, která nakoupila právě v Řízkárně u Zlatého Karase. Tak super, tak to krásně vyšlo, takže gratulujeme k další ceně. No a z Řízkárny hnedka za rohem, kousíček, máme dalšího obchodního partnera, Barracuda Cocktail Bar, úžasný v karibském stylu, takže doporučuju. A tento úžasný podnik nám věnoval 3 poukazy v hodnotě 90 korun, každý z těchto poukazů na jejich úžasné koktejly. Takže poprosím o 3 šťastné výherce koktejlů. První šťastnou je paní Hana Ordáňová z ID 16752, která nakoupila v Karlovarských uzeninách. Gratulujeme. Další výherce koktejlu. Druhou šťastnou je paní Jana Klimešová z ID 8194, která nakoupila v lékárně ve Dvorech. Gratulujeme. A poslední koktejl do Barracudy. A poslední koktejl získává pan Luděk Šlajs z ID 8485, který nakoupil v restauraci Duo. Gratulujeme k výhře. A teďka od těch dobrot se zase přesuneme k nějaké technice. Takže dalším obchodním partnerem je Auto Maleňák z Ostrova k Feri u Ostrova. Tento obchodní partner nám věnoval poukaz, který opravňuje majitele k využití jarního přezutí pneumatik a prohlídku vozu v hodnotě 500 korun. Dneska bylo 15 stupňů venku, takže už možná se blíží jaro, takže pojďme vylosovat dalšího výherce. A šťastnou výherkyní je paní Hana Ordáňová z ID 16752, která nakoupila v Karlovarských uzeninách. Gratulujeme. No, když jsme u těch aut, tak máme tady dalšího obchodníka, kterého chci zmínit a zároveň se omluvit, protože jsem ho zapomněl zmínit v té první sadě obchodníků, které jsem představoval, kteří vlastně do soutěže věnovali peníze. A tento obchodník je Autodíly KV, který sídlí v Karlových Varech ve Staré Roli. A je to obchod s náhradními díly na veškerá motorová vozidla a autodoplňky, centrum střešních nosičů a boxu Thule, prodej dětských autosedaček a i autoservis. Takže tento úžasný obchodní partner ve Staré Roli věnoval nám poukaz v hodnotě 250 korun a také samozřejmě věnoval peníze na výhru finanční. Takže vylosujeme výherce. Výhercem se stává pan Vladimír Košárek z ID 6077, který nakoupil v hotelu Jizera. Gratulujeme ke krásnému poukazu. Další poukaz, zase jsme tady u dobrot, takže se vrátíme zpátky k dobrotám. Další poukaz nám věnovala restaurace a penzion rodinného typu Duo ve Staré Roli a dali nám poukaz pro výherce v hodnotě 400 korun na nějaké dobroty v této restauraci. Takže poprosím vylosovat. Výherkyní se stává paní Lenka Kučerová z ID 16740, která nakoupila v salonu Prestige. Gratulujeme, výborná domácí kuchyně.
Tak, dalším obchodním partnerem, který nám věnoval ceny do soutěže, je hotel Jizera, kousíček od pěší zóny, kolonády. A dostali jsme do soutěže 2 poukazy na 1 noc pro 2 osoby ze snídaní, takže poprosím o vylosování 2 šťastlivců nebo... Hezkou noc v hotelu Jizera může zažít paní Jana Klimešová z ID 8194, která nakoupila v Karlovarských Uzeninách. Gratulujeme. Poukaz na noc a další poukaz na noc ze snídaní pro 2 osoby vyhrává. Druhou šťastnou výherkyní je paní Kristýna Steinerová z ID 16600, která nakoupila v Karlovarských Uzeninách. Gratulujeme k výhře. Tak, další poukazy nám věnoval obchodník Tisknu o 106. Je to internetový obchod, kde můžete nakoupit kartridže a tonery do svých tiskáren. A tento obchod nám věnoval 2 poukazy v hodnotě 200 korun na nákup v tomto e-shopu. Takže poprosím o vylosování 2 výherců. Prvním výhercem se stává pan Vladimír Košárek z ID 6077, který nakoupil v restauraci Duo. Gratulujeme. Druhým výhercem je pan Josef Macek z ID 8225, který nakoupil v autoservisu Maleňák. Gratulujeme těmto krásným poukazům. Další obchodní partner, kterého rád představím, je svatební dům Emilie Gvoždíkové z Karlových Varů, která věnovala tento krásný poukaz v hodnotě 300 korun na půjčovné svatebních či společenských šatů. A teďka je plesová sezóna, takže to možná ještě stihnete, takže poprosím o vylosování šťastného výherce nebo výherkyně. Šťastnou výherkyní je paní Michaela Etlerová z ID 6237, která nakoupila v lékárně ve Dvorech. Gratulujeme výherkyni. Už se nám to tady blíží ke konci. Takže další obchodní partner, kterého rád představím, je úžasný obchod Nakup si v Německu. Jak e-shop, jak internetový obchod, tak i kamenná prodejna, kde můžete nakoupit spoustu jak dobrot, tak samozřejmě i dalších věcí z oblasti drogerie. A věnovali nám do soutěže 3 dárkové poukazy v hodnotě 120 korun, takže poprosím vylosovat 3 šťastné výherce. První výherkyní je paní Eva Vondráčková z ID 16711, která nakoupila v Solné jeskyni Karibik. Gratulujeme k výhře. Další poukaz v hodnotě 120 korun do Nakup si v Německu. Vyhrává paní Eva Hanková z ID 9229, která nakoupila právě v tomto obchodě. Tak to budu mít radost. Takže gratulujeme k výhře. A poslední poukaz do toho úžasného obchodu. Poslední poukaz získává pan Petr Nováček z ID 6302, který nakoupil ve vaší drogérii. Tak, gratulujeme k výhře. A poslední 2 poukazy, které tady máme. Tak, další obchodní partner, který nám věnoval poukaz do soutěže, je také naším novým obchodním partnerem, který přibyl do naší party obchodníků Singulis během soutěže. A je to salon Prestige, který je v Karlových Varech, kde se můžou jak dámy, tak pánové nechat zkrášlit, mají tam různé procedury, a nebo si jenom tak přijít odpočinout do sauny nebo do výřivky. A věnovali nám úžasný poukaz v hodnotě 2500 na jakékoliv procedury u nich v salonu. Takže vyhrává kdo? A zkrášlit se může nechat paní Ivona Vajklová z ID 16685, která nakoupila v obchodě Nakup si v Německu. Gratulujeme k tomuto úžasnému poukazu. A poslední poukaz, poslední cena dnešního losování je dárkový poukaz na noc v Karibiku, ale opět tady u nás v Karlových Varech. Je to poukaz v hodnotě 3000 korun pro 2 osoby na úžasnou romantickou noc u nás v Solné jeskyni Karibik. Takže poprosím o vylosování. Je to taková krásná noc na pláži. Noc na pláži získává paní Kateřina Vlčko z ID 1592, která právě nakoupila v Solné jeskyni Karibik. Tak, gratulujeme výhercům a gratulujeme všem výhercům, teda i výherkyním. Děkujeme vám za vaše dosavadní nákupy v našich Singulis obchodech. A letos, v letošním roce, se k nám přidá spousta dalších obchodních partnerů a budeme samozřejmě vymýšlet spoustu dalších nových zajímavých a zábavných soutěží pro naše zákazníky v obchodech. A poprosím teda, abyste si
případně přidali naše facebookové stránky, kde zveřejňujeme všechny nové obchodníky a které najdete samozřejmě i na webových stránkách www.singulis.cz. Děkujeme vám za účast v soutěži, za nákupy v našich obchodech a budeme se těšit, že se příště u dalšího losování opět potkáme. Děkujeme a všem výhercům ještě jednou gratulujeme. Nashledanou.